Skandál v Číně v Sinanimbursku. Romové tvrdí, že za zvolení starosty dostali peníze. Dobrý večer, je za 5:05 a na Primě začíná hodina plná informací, startují zprávy. Těšili jsme se na vás, Tomáš Drahoňovský, Terezie Kašparovská, jsme rádi, že se díváte. Vítejte, tak pojďme hned na to. A hned na začátek exkluzivní informace. Máme další skandál s kupováním voličských hlasů do obecního zastupitelstva. Aféra tentokrát hýbe malou obcí Činěves na Nymbursku. Starosta Miroslav Keller měl podle našich informací uplatit početnou skupinu Romů, kteří ho svorně měli jít volit. Uplacení voliči se rozhodli o celé záležitosti promluvit ve chvíli, kdy obec jedné z rodin pohrozila vystěhováním. Současný starosta Činěvce Miroslav Keller si měl před volbami zajistit místo starosty tady na obecním úřadě u místních Romů. Jejich zástupci předal 5 000 korun za to, že ho budou hromadně zaškrtávat na kandidátce. No, že mi dal peníze, aby jsem dal Romů, aby jsme ho volili. Kolik těch peněz tam bylo? Tak mi dal pro všechny dohromady, aby jsem rozdal 5 000, aby jsem rozdal Romů. Kolik těch Romů tady je? Asi přes 30 nebo 40, to se nedá spočítat, je dost mě. Všichni volili současného pana starostu? Jo, starostu a Sikorovou paní. My jsme věděli přesně, koho máme volit. Všichni Romové volili pana toho starostu. Všichni. No a akurát se nás zeptali, jestli ho budeme volit, tak jsme řekli, že jo. Starostu jsme zaškrtli jako prvního. A druhá byla paní Sikorová. Místo starostka. Tady vidíte, že Miroslav Keller se Zdenkou Sýkorovou skutečně svorně volby, co do počtu preferenčních hlasů vyhráli. Proti jeho osobě už všichni jeho nedobrovolní voliči teď sepsali stížnost. Skandál vytáhli spod pokličky v době, když starosta pohrozil Godlovým vystěhováním kvůli opožděné splátce za dům. Starostu Miroslava Kellera jsme dneska na úřadě osobně nedohnali. Já sháním pana starostu. Pan starosta pracuje, ten je neuvolněný starosta. Kromě starostování je totiž ještě zaměstnaný v bance. Ke kauze s kupčením z hlasy se vyjádřil zatím jen po telefonu. Můžete se k tomu nějak vyjádřit? Starosta Činěvce nařčení z kupčení s volebními hlasy odmítá a chce, aby celou věc prošetřila policie. Bude v tomhle směru předán podnět k šetření policii České republiky, aby zjistila, kde je pravda. No a řekněte mi sám za sebe, je to pravda nebo ne? V žádném případě to pravda není. Co mu mám vzkázat? Ať se podíval sám do svého svědomí, jestli je spokojený, jestli se chová jako starosta. Každopádně Romové už dnes v Činěvci mají jasno. Kromě stížnosti na prvního muže obce chtějí nové volby. Byl byste třeba teď pro opakování těch voleb? Byl moc. Ladislav Hruška, televize Prima. V piprové komedii stalo se a že sedla osa králi na noce. A král se namíchá bouch pěst do stolu. A zavolejte na tu vosu škrholu. A škrhola si řek, že vosu vrožene. A sukovicí mohutně se ožene. A jak ta vosa sedí na noc. A bouchne jí a v tu ránu je po voce. A zbývá jen, abychom k tomu dodali. V tu ránu je po voce a po králi. A chtěl bych radit, nijak vás však nenutím. A malé věci řešte, ruky mám.